Takhle jsem o free-to-play ještě nepřemýšlel. Děkujeme Ježíškovi za jeho nečekaná slova. Děkujeme samozřejmě partnerům festivalu, taky všem přednášejícím, potažmo hostům. Děkujeme organizátorům GamerPie, co to všechno zařídili, Petrovi Uhlířovi do režie, ten si to dneska opravdu odmakal. No a komu musíme poděkovat úplně ze všeho nejvíc, to jste vy, diváci, že jste se dívali, že jste třeba četovali, nebo že jste třeba podpořili Centrum Kociánka v naší charitativní tombole, a mimochodem pořád ještě běží, protože my už jsme sice hodně na konci jednak sil, jednak na konci tohohle streamu, ale nejsme ještě na samém konci. Na samotném konci nás totiž čeká živý vstup a diskuze s lidmi spoza opony celého festivalu GamerPie. Ještě předtím ale spatří světlo světa poslední dnešní přednáška. Herní novinář Jarda Mévald v ní pohovoří o hrách, které na rozdíl od jeho přednášky neměly to štěstí, aby světové světlo spatřili. Že vás nenapadá moc důvodů, proč by se rozdělané hry měly rušit? Jarda, jich pro vás má hned 10. No, a to, co máme už jenom my, to je prostě rozloučení. My jsme hrozně rádi, že letos ten GamerPie pandemický proběhl alespoň touhle cestou a já už jenom využiju tuhle chvilku, abych poslal takový vzkaz do Brna, že pro toho Jamesa si dojedu. Doufáme, že se s vámi zase brzy uvidíme u příštího ročníku a tentokrát snad už naživo. Užijte si zbytek programu a na viděnou. Krásný dobrý prosincový den, vítám vás na festivalu GamerPie. Moje jméno je Jaromír Mévald a mám tady pro vás přednášku, která se jmenuje Poučení z krizového herního vývoje. A bude se týkat, jak už jste asi pochopili, zrušených her a co se z takových zrušených her dá odnést za zkušenost. Já jsem o tomhletom tématu psal několik let do časopisu Level a zabýval jsem se jim spoustu let i čistě osobně, protože je to téma, které mě hrozně zajímá. Na začátku si ale slouží uvést, že jsem pouze uživatel a pouze takový like. Nejsem herní vývojář a pokud mezi vámi herní vývojáři jsou, tak možná některé z těch částí můžou být pro vás lehce úsměvné, protože jste je třeba zažili a zažili jste je trošku jinak, než je tady budu popisovat. Každý vývoj hry je unikátní, každý vývoj hry je v něčem jiný, něčem specifický. Případně jste třeba nezažili ani jednu a k tomu vám gratuluju teda. Ale pokud jste člověk, který se o hry zajímá tak nějak povrchněji, nebo možná ne až tak do hloubky, a třeba vlastně nevíte, že některé hry prostě byly oznámeny, chvilku se na nich dělalo, a pak se třeba zrušila, a zajímalo by vás, proč se zrušila, nikdy jste se k tomu nedostali, tak k tomu by mohla posloužit i tato přednáška, ale není to vždycky jen veselé téma. Zrušené hry mohou někdy rušit i kariéry a někdy je můžou rušit úplně definitivně. I k tomu se dneska dostaneme. Na druhou stranu zrušení hry přichází náhle. Jakkoliv se u některé hry vždycky reportovalo to, že tahle ta hra byla zrušena, tak vždycky to byl trošku šok. Málo kdy se stalo, že člověk čekal, no jo, ta hra bude zrušena, na té hře se nikdy ty práce nedokončí, ale když si procházíte historii nějaké hry, která byla zrušena, tak většinou dovedete docela dobře odhadnout, kdy byl ten bod zlomu, kdy se stalo to, že prostě v nějakou chvíli si, ať už vývojáři, vydavatel nebo kdokoliv další, řekli stop, tohle to prostě, tahle ta hra, tuhle tu hru nedokončíme. Ten bod zlomu je dost kritický, protože u každého projektu je samozřejmě jiný, ale když si procházíte nějakou hodně dobře zdokumentovanou historii nějakého rozdělaného projektu, tak právě ten bod zlomu je to nejzajímavější, co vás na tom vždycky zaujme. Spousta příběhů těch zrušených her se nikdy neodvypráví, je takové jako takové nomen omen, protože přece jenom zrušené hry nejsou na obálkách časopisů, nejsou na předních stránkách webů a moc často se o nich nedělají videorecenze třeba na YouTube, ale spousta těch vývojářů o tom vlastně nikdy ani nemůže mluvit, protože někdy se stane, že prostě hra je zrušená, tak byste si řekli, tak když už se teda na té hře nikdy nebude pracovat, tak proč se nemůže odvyprávět celý ten příběh.
Často to bývá tak, že na různé smlouvy, které autoři podepisují, když jako začínají třeba dělat nějakou hru, tak a většinou to bývají teda větší hry u větších vydavatelů, tak prostě jsou tam navázané nějaké časy mlčenlivosti, kdy zkrátka dobře nemůžete o té hře nikdy nic říct. No a jakmile ten čas uplyne, tak lidé zapomínají a možná už nikdy si na ten vývoj ani nespomenou, pokud to nebylo nic traumatizujícího. Je také pravda, že mnoho her je zrušených ve fázi, kdy zkrátka nejde hovořit o tom, že to je nějaká skutečná hra. Je to v nějakém prototypu, v nějakém konceptu. Často se dostanete do fáze nějaké alfa verze, ve které si spíš zkoušíte, jestli by to mohlo fungovat. No a když zjistíte, že to fungovat spíš nemůže, tak se často přistupuje k tomu, že se ten projekt celý zruší bez náhrady. Případně, a to je taky docela častý jev, se z některého projektu vyzobou vlastně některé části, které se pak použijou do projektu, který skutečně vyjde. Vždycky jde o kombinaci několika důvodů. Co z toho, co jsem měl možnost si procházet vlastně historii těch zdokumentovaných konců her, tak nikdy to nebylo to, že jenom jedna část té hry nefungovala, nebo jeden důvod zatím stál. Fakt v 90% případů se dělo to, že se několik okolností sešlo a ta hra jednoduše doplatila na to, že byla právě v centru těch okolností. Ne vždycky za to může vydavatel, takové ty klasické příběhy o tom, že EA koupilo nějaké studio, to studio mělo rozdělanou hru a pak to studio bylo zavřené nebo případně ta hra byla zrušená a může za to právě EA a ta bu, hrozný EA. To ne vždycky je pravda, samozřejmě se tohleto stává, ne že ne, ale mnohdy jsou ty důvody mnohem komplexnější a takové ty zkazky o tom, že velký vydavatel si může porobit malé studio a dělat si v něm úplně, co se mu zachce, to se nestává zas tak často a jak asi se dozvíte v rámci této presky, tak občas se stává, že za tou hrou nestojí žádný velký vydavatel jednoduše proto, že je to dílo třeba několika nadšenců nebo případně malého týmu, který třeba hledá vydavatele a právě na tom to někdy může skapat. Ale jde skoro vždycky, když se informace o nějaké zrušené hře dostanou na povrch, tak skoro vždycky jde o fantastické příběhy a myslím fantastické jak v tom pozitivním, tak v tom negativním smyslu. Protože někdy si budete říkat, sakra, tohle to není možný, tohle se přece neděje. A někdy si budete říkat, jo, tak kdyby tohle to vyšlo, tak by to bylo super, protože po tom, co jsem se o tom dočet a co jsem měl možnost vidět, tak to by bylo super. Já za svou kariéru jsem měl možnost vidět přímo osobně několik projektů, které rozdělané byly, nikdy se nedokončily. A vždycky o nich vývojáři mluvili hrozně zapáleně, pochopitelně. A vždycky o nich mluvili v superlativech. Ale důležité je, že to dost často dovedli přenést i na mě, protože skutečně některé hry, a hnedka, až přijdeme k tomu desateru, které tady pro vás mám přichystané, tak některé hry skutečně měly takový potenciál toho, že jejich vydání by minimálně jako rozbouralo svět. Ale je dost častý taky jev, že nevydaná hra je vždycky mnohokrát lepší, než ta, která skutečně vyšla. A myslím lepší v uvozovkách, pochopitelně. Protože do nevydané hry si můžete dát úplně cokoliv. Zatímco ta hra, která skutečně vyšla, tak to je do jisté míry hotový produkt a tam už nic, pokud teda nevydáte nějaký DLCčko nebo update, tak tam přidávat nejde. Myslím teď pochopitelně z té funkční části, že ze závodní hry nevytvoříte střílečku, je asi jasný, ale autoři mají vždycky spoustu nápadů toho, co by do té hry chtěli přidat. A ne vždycky se povede všechno přidat, ale vždycky je to, ten vývoj je vždycky o kompromisech. A ve chvíli, kdy žádné kompromisy dělat nemusíte, tak jste na nejlepší cestě k tomu, aby ta vaše hra nevyšla. Tu svoji část jsem ještě předtím, než přejdu k tomu hlavnímu v této prezentaci, chtěl načnout několika zajímavýma zrušenýma hrama, abyste si dovedli představit, o čem vlastně tady dneska bude řeč. Division 9 je hra od studia Irrational Games, byl to taková kombinace Left 4 Dead a XCOMu, kdy jste se starali o partu přeživších. Důvod toho zrušení byl v podstatě jednoduchý. Ta hra se ocitla v
konfliktu vydavatelů, kdy Irrational měli podepsanou smlouvu na Division 9 s jiným vydavatelem, než byli nakonec odkoupený úplně jinou firmou. No a od Division 9 jednoduše nebyl zájem, protože ta hra po té, co se vyřešilo tohleto právní vlastně kolečko, tak ta hra už byla natolik mimo vlastně to, co Irrational ať už chtěli dělat, anebo o co měl ten vydavatel zájem, že prostě se řeklo dobrý, tak dobrý pokus, ale ne. Fanburen, asi tušíte, že se jedná o třetí díl Falloutu v té podobě, v jaký měl být, to znamená trojrozměrná, ale izometrická hra, ve které můžete libovolně otáčet kameru, ale v podstatě funkčně se mělo jednat pořád o Fallout 1 a 2, jenom následovat vlastně v té funkčnosti. No, taky se nepovedlo tuhle tu hru dodělat, zapříčinilo to hlavně problémy toho, že Interplay, vlastně, který za tou hrou stojí, nebo stál vlastně tehda, tak byl odkoupený společností Titus, která jednoduše neměla peníze na dokončení Fanburenu. Ten příběh je mnohem, mnohem složitější, ale je zajímavý, že většinu z toho Fanburenu si můžete zahrát. Můžete si to zahrát ve hře Fallout New Vegas, do který původní autoři vlastně vštípili spoustu nápadů, který měli schovaný pro Fanburen. No a poslední takový jako titul, který tady představím jenom obrázkem, tak je Command & Conquer Tiberium. Tiberium, pokud si pamatujete na hru Command & Conquer Renegade, ve který jste byli vlastně střílečkově vržený do světa Command & Conquer, tak tohle to mělo být její pokračování a nepovedlo se to vlastně kvůli tomu, že si v EA někdo řekl, tahle ta hra vlastně není tak dobrá a nedostávalo by tak vysoký hodnocení, tak ji radši zařízneme. No a poslední, předtím než přejdeme k tomu hlavnímu, tak je video ze hry Star Wars 1313. Tohleto video konkrétně měli možnost vidět novináři na výstavě E3 a to video se pak dostalo i ven. Bylo to vlastně to oznamovací video. A trošku přeskočím dál. Oznamovací video z této hry vyvolalo velkou vlnu pozitivních ohlasů. Lidi se začali na to těšit. Mělo to být takový Uncharted ve světě Star Wars. Jenže se stalo to, že tato hra nikdy nevyšla a ty přesné důvody se vlastně do dneška úplně neví. Je několik verzí toho, proč vlastně jsme se nedočkali této hry, ale bohužel zůstala navždy ponořená vlastně v developerském pekle, ze kterého už se pravděpodobně nikdy nedostane. Mělo jít skutečně o zajímavý projekt, ale trošku těm autorům přerostlo přes hlavu a bylo tam mnoho, mnoho pohyblivých prvků, který pak se nedali všechny dohromady a prostě ta hra nikdy nevyšla. Mojí prezentaci jsem rozdělil na 10 důvodů, proč se ty hry ruší. Nejčastější symptomy toho, proč ten důvod přichází a pak taky řešení z praxe, který mám dokonce v některých případech ověřený od lidí, kteří skutečně na nějaký zrušený hře dělali a odkývali mi, že ano, takhle to bylo a takhle jsme to vyřešili. První důvod se opakuje velmi často a jsou to vysoké ambice. A to vývojáři často přecení svoje síly, jednoduše si ukousnou víc, než by byli schopní pak sežvejkat. A ty vysoké ambice jsou velmi častý důvod vlastně toho, proč ty hry jsou rušený, protože vývojář má nějaký nápad, ten prezentuje třeba vydavateli nebo kolegům ve svém týmu, všichni jsou z toho nadšený a přidává tam spoustu dalších věcí. No a pak zjistí, že ty věci pak bude muset i udělat do té hry. Udělat grafiku, udělat design, rozpohybovat ty věci, udělat zvuky. Vývoj hry není nikdy snadná záležitost a čím víc si do ní navymýšlíte, tím horší to pro vás bude, protože byť můžete udělat úplně úžasnou věc a taky uděláte pravděpodobně za 5 let, pokud tam budete mít chtít úplně všechno, co tam dáte. Takže snažte se osekat svoji vize až na kost. Takový jako zářný příklad je starší věc z roku 99, Dreamland Chronicles Freedom Ridge. Tady vidíte video opravdu z pravěku internetu. Měl to být XCOM od původních autorů XCOMu. Nemohl se jmenovat XCOM kvůli nějakým právním tahanicím, ale to není ten důvod, proč ta hra byla zrušena. Důvod zrušení byl to, že autoři, bratři Golopové,
který udělali právě ten původní XCOM, tu původní trilogii, tak si do té hry navymýšleli úplně jako neskutečné věci. Mělo to být FPS-ko, ve kterém jste měli skutečně jako, představte si, že hrajete XCOM, ale když střílíte, tak se přepnete do toho vojáka, zamízíte na nějakého aliena, vystřelíte a něco se stane. A v této hře měly být destruktivní budovy, jak tady můžete vidět na úrovni ale cihel, což jako nevím, jestli jste viděli v nějaké hře, která za poslední dobu vyšla, že skutečně každou budovu jste mohli, kromě Minecraftu, snad rozebrat na cihličky. A tady to mělo fungovat v roce 99. Asi není divu, že tenhle ten projekt se nikdy nedočkal zdárného konce. Naštěstí skrz nějaký právní tahanice se to dostalo až k českému studiu Altar, který v roce 2002 nebo 2003, teď si nejsem jistý, vydalo hru UFO Aftermath, která v podstatě vycházela. Měli chvilku dodělávat ten Freedom Ridge, ale nakonec si řekli, tak zahodíme to, ale uděláme XCOM, protože to je vlastně docela dobrá věc, a udělali UFO. Druhý důvod. Nedostatek peněz. Velmi, velmi častý důvod. Autoři si ne vždycky jsou vědomí toho, že někdy musí žít i z toho, nejenom z těch jako svých plánů a z těch jako z toho doufání, že se jim povede najít zlatou žílu ve hrách, ale někdy musí žít prostě tak, že někdy přežívají spíš. Nedostatek peněz je velmi častý důvod rušení her u malých nezávislých týmů nebo případně jednotlivců, když si uvědomí, že prostě ten svůj projekt zase jim trošku přerost přes hlavu, to tady uslyšíte asi hodně často. A najednou prostě děláte na hře a nemáte z čeho zaplatit nájem, tak si budete muset vybrat, jestli chcete dodělávat hru nebo platit nájem, a budete si třeba muset najít nějaký vedlejšák. Vývojáři velmi často sklouzávají k tomu, hlavně teda americký, že jedí nudlové polívky pořád dokola a bydlejí u rodičů, dokud se jim nepovede vydat ten jejich vysněný projekt, nebo případně je živý přítel nebo přítelkyně. A tohle se třeba stalo u vývojáře hry Stardew Valley, ale tohle není Stardew Valley, tohle je hra This is Vegas, která měla mnohem větší rozpočet než Stardew Valley, konkrétně přes něco mezi 40 a 50 miliony dolarů. A ty peníze byly v podstatě vyhozený do luftu. Chtěli autoři udělat konkurenci pro Grand Theft Auto, který se měl odehrávat v Las Vegas. Vydavatelství Midway, nebo vydavatel Midway, chtěl vlastně to svoje GTAčko, jenže vsadil na špatného koně. A když tato hra byla v roce 2009 zrušena, tak se odhadovalo, že její dokončení by stálo zhruba tak, zhruba tolik, plus samozřejmě marketing, protože jako bez marketingu ani v tehdejší době už jako málo co mohlo porazit právě GTAčko nebo případně se mu rovnat. Tak dokončení by stálo zhruba stejně tolik, kolik už do ní investovali, a ty z peníze samozřejmě neměli. Takže prostě a jednoduše si řekli, tak bude lepší to zaříznout. A s tím zařízli i vlastně tak trochu sami sebe, protože kvůli vývoji této hry se Midway dostalo do velkých potíží a nakonec je jistý důvod, proč už Midway na vydavatelský ani vývojářský mapě dneska nevidíte. Ten důvod započal právě tady a tady byl akcelerovaný 50 milionama bankovek. Třetí důvod. Není to moc častý důvod, ale když se to povede v uvozovkách, tak se to povede hodně. Někdy si prostě nevyberete úplně šťastný téma, na základě kterého chcete dělat vaši hru. A snese se na vás hněv. Diagnoza je, že jste si vybrali blbý téma, řešení možná by pomohlo změnit téma, je sice jako krásný, ale často to znamená vyhodit z okna úplně celou hru. Protože když chcete dělat hru o, dejme tomu, že chcete dělat hru o válce v Iráku v roce 2004, jako tady tvůrci Six Days in Fallujah, tak by z toho vznikla asi úplně jiná hra. Zajímavý je, že pozůstalí po obětech právě z bitvy o Fallujah, tak ty si přáli, aby celá ta hra vznikla, a vlastně i kolegové z jednotky, kteří byli přeživší vlastně celý té bitvy, tak pomáhali s vývojem hry, takže odtud nepřišel ten hate, jak byste si možná mohli myslet. Ale přišel od různých organizací, kterým média v Americe dávala velký prostor. No a ty organizace udělali peklo,
A peklo se nelíbilo Konami, který se zalekli vlastně té kontroverze a jednoduše tu hru pustili. Autoři se ji snažili dodělat na vlastní pěst, to se úplně nepovedlo. A, pardon, a u tohle toho to vlastně skončilo, takového technického dema, kdy byl velmi zajímavý koncept, velmi slušně se ta hra rozjížděla, vypadala velmi dobře, ale bohužel, bohužel právě ta kontroverze jí podtrhla větev. Čtvrtý důvod, ten se děl hodně, hodně se děl na konci 90. let, na začátku nového tisíciletí. Teďko už se tolik neděje, protože herním vývojářům už neujíždí ten technický vlak tak často. Ale ve chvíli, kdy děláte hru na Build Engineu v roce 2000 a zjistíte, že Build Engine už opravdu, ale opravdu není technologický vrchol, tak v tehdejší době jste ještě nemohli říkat, že to je retrostylizace. Dneska už to jde a spousta lidí často vytváří svoji hru už s tím, že ta hra prostě není sice úplně nejkvalitnější, co se techniky týče, nejsou tam ty nejkrásnější odlesky a tak, ale už to není takový problém. U hry Star Fox 2 to ale problém byl. Povšimněte si hlavně teda toho data vydání. Někdy kolem roku 95 měla ta hra původně být a 95 je i rok, kdy se v Americe a v Evropě objevil PlayStation. První generace konzole od Sony. A PlayStation pochopitelně dovedl zobrazovat grafiku, 3D grafiku, mnohem líp než Super Nintendo Entertainment System. A Nintendo se toho jednoduše zaleklo. Zaleklo se toho, že by bylo všem prosmích v porovnání nejen s PlayStationem, ale třeba i s Nintendo 64, který mělo v tom roce 95 vít taky. No ale má to šťastný konec, protože byť ta hra byla skutečně zrušená, byť byla dodělaná z 95%, tak nakonec ta hra vyšla. Vyšla v rámci toho, že Nintendo vydalo, tuším, že 2 roky zpátky, Super Nintendo Entertainment System Mini, na kterým si tu hru můžete zahrát. Takže pokud máte chuť vyzkoušet si jeden zrušený projekt, který tak zrušený úplně nebyl, tak Star Fox 2 je přesně ta hra, kterou si můžete zahrát, byť byla strašně dlouho v technologickém pekle. Neschopnost hru dokončit je pátý důvod. A to je velmi častý důvod u takových těch megalomanů typu Petra Moliné, kdy si to svý vyhledilo hýčka, nejsou schopní říct prostě a dost. A je to daný čistě tím, nebo spíš to stop by mělo přijít ve chvíli, kdy vám ten projekt skutečně přeroste přes hlavu v tom smyslu, že ty věci ani vlastně nevíte, jak do té hry nacpete. Máte nějaký nápad, nápad napsaný na papíru je skvělej, ale když ten papír nedovedete převíst do té hry, tak se prostě máte zaděláno na problém. Dobrý, když děláte nějakou hru, tak je dobrý myslet na to, že ne všechno, co máte jako vymyšlený, tak v té hře být musí. Nemusí tam být vůbec nic, stačí to jenom osekat. To je velmi, velmi častý pohled. A neosekávalo se u hry Star Trek Secret of Vulcan Fury z roku 97-8. Byl to extrémně ambiciózní projekt, který měl úžasný trailer, měl úžasnou technologii, kdy byly nasnímaný vlastně všichni členové původní posádky od The Enterprise ze Star Treku, byly nasnímaný jejich tváře, byly nasnímaný jejich mimika a byly zachycený jejich hlasy. A byl to projekt Adventury, něco podobného jako třeba Atlantis, ale z toho, co vidíte tady na těch obrázcích, tak vlastně nic reálně neexistovalo. V té hře v době, kdy byl ten projekt zrušený, byla jedna místnost a jedna chodba. A vlastně autoři vůbec nevěděli, jak to propojit dohromady, jak to vlastně celý udělat, kromě toho, že uměli udělat fakt hezký animovaný sekvence. Ale nedovedli do toho udělat tu hru. Autoři byli neskušený, vlastně nevěděli, jak pořádně hry dělat, jakým způsobem dělat tuto hru konkrétně, jak to celý dá dohromady, tu svoji vizi. Utratili hrozně moc peněz kolem, tuším, že ta částka se pohybovala někde kolem 10 milionů dolarů. No a bohužel máme další nedokončený projekt, ale další úžasný příběh. Teda, jestli si chcete zjistit víc o Star Trek Vulcan Fury, tak doporučuju, to je skutečně jako velká paráda. V tom pozitivním i negativním. Šestý důvod. Nedostatečný testování. To je důvod, který se na
mapě zrušených her objevil, dá se říct, relativně nedávno, jako jeden z těch hlavních, ale je pravda, že u spousty her by možná prospělo zrušení ve chvíli, kdy se málo testovalo, hlavně v 90. letech, kdy vycházelo skutečně všechno. Ne vždycky totiž je vaše hra tak zábavná, jak si myslíte, a často se stává, že ve chvíli, kdy děláte na hře v nějaký kanceláři a víte, jak funguje, a hrajete ji jenom mezi sebou, to znamená vývojáři, tak ne vždycky se to přenese do toho reálného světa. Vy víte, jak ta hra funguje, víte, jak ji hrát, jak si ji udělat zábavnou, ale když tu hru nepřenesete mimo tu vaši kancelář, tak v podstatě jako kdybyste ji nedělali. Nezaškodí, v tom řešení je ta mamka velmi, velmi konkrétní, protože nezaškodí, když tu hru dáte svým rodičům, protože málo kdy se stane, že rodiče mají nějaký jako extrémně velký zkušenosti s hrama, a když to nezaujme je, tak trošičku problém. No. Warcraft Adventures je hrou, která měla být zábavná, na papíře měla být úžasně zábavná dokonce, ale krásná grafika a to ten příslib vlastně toho, že to bude Warcraft, pokračování vlastně Warcraftu dvojky v adventuře, v kreslený adventuře, tak vlastně nestačil. Vývojářský tým z Ruska, který podlíhal Blizzardu, tak se s tou hrou extrémně loudal. A vlastně nikdy nebyl schopný doručit nic moc jako konkrétního. Většinou to byly jako obrázky, animované sekvence. A když si tu hru pak lidi z Blizzardu ve finále zahráli, tak zjistili, že to nedosahuje jejich interního nějakého kvalitativního standardu. A bohužel pak si řekli, že Warcraft Adventures bude mnohem lepší, když se to zruší. Nicméně, tu hru si můžete teďko zahrát. Nebudu vám říkat kde, protože není úplně košer to říct, ale když budete hodně dobře hledat na internetu, tak Warcraft Adventures nakonec nějaký dobrotinec pustil na internet a vy se můžete sami přesvědčit o tom, jaký by to bylo, kdyby tehdy ta hra vyšla. Blizzard to odhadoval, že ta hra by dostávala něco mezi 6 a 7 z 10 v rámci hodnocení. A to ani tehdy, v tom roce 98-99, kdy ta hra byla zrušena, tak jim tehdy nestačilo. Pojďme dál. Pokud děláte v rámci nějaký velký firmy, tak vás může potkat i tenhle ten 7. důvod, a to je firemní politika, protože se může stát, že děláte v nějaké firmě, která je koupená, a ta firma, která vás koupí, tak ta je přesvědčená, že vaše budoucnost je někde úplně jinde, než v rámci toho biznisu, který jste dělali doteď. Což je zvláštní, může to zdát, tak proč nás teda kupovali. Ale stává se to, že někdy prostě si nějaký businessman usmyslí, že vy byste přece měli být to další vývojový studio pro ty jejich úžasné série. Indie studio koupil Ubisoft je vymyšlený příklad, ale může se to stát taky. Často se stává, že právě ty vývojáři, kteří jsou koupení a jsou seznámení s touhletou novou vizí, tak si založí znova další indie studio, což teda nevím, jestli úplně doporučení hodný plán, ale stává se to. Syn Episodes je hra od studia Ritual. A je to epizodická série. A právě to studio Ritual koupila firma, která se jmenovala Mambo Jumbo. A Mambo Jumbo byla firma, která se specializovala na kvalitní casual content, jak sama říkala. Jenže tohleto není hra kvalitního casual žánru. Tohle je prostě střílečka. Ty vývojáři byli hlavně jako zvyklí dělat právě tyhle ty hry. No a když byli pak začleněni do z firmy Mambo Jumbo, tak jednoduše to nerozdejchali. Spousta lidí odešla a buď jako se přidali k nějakým jiným týmům, nebo si založili svoje vlastní. No a vlastně tato investice se Mambo Jumbo vůbec nevyplatila a my jsme se dočkali jedné epizody, Syn Episodes, která byla docela fajn, můžete si ji zahrát, ale zbylých 8, které byly plánované vlastně a pravděpodobně by i vyšly, protože ta hra nebyla nějaká super úspěšná, ale jako vydělala si na sebe, tak bohužel nakonec nedorazily.
Osmý důvod, a to je důvod, který je hodně konkrétní, konkurence je rychlejší. Nestává se úplně často, že by vývojářský týmy se koukaly na konkurenční hry a třeba stalo se, že v roce 2010 vyšly dvě v podstatě ne totožný, ale Blur a Split Second vyšly skoro ve stejný měsíc. Byly to závodní věci. A ani jedna si nenašla své místo na trhu. Bylo by možná lepší, kdyby jedna z nich nevyšla. Nechtěl bych jako umenšovat význam jedný nebo druhý. Ale stane se prostě, že skvělý mozky myslej stejně a občas prostě přijde moment, kdy je lepší tu hru zaříznout. A nebo se nechat inspirovat, protože vždycky je dobrý se inspirovat konkurencí, protože pokud ta konkurence to udělá líp, tak vy to pak můžete ještě vylepšit. A v dnešní době není takový problém, když hra není úplně nejlepší na světě v době vydání, tak ji nějak vylepšovat, Rainbow Six Siegeovat, aby se z ní ta nejlepší hra stala. To se ale nepovedlo Cliffu Mubi s jeho horou Radical Heights, která měla být takovou kombinací mezi PUBG a Fortnite. Byl to nápad v uvozovkách, který přišel na už jako skoro maximálně obsazený trh, protože to bylo v době, kdy PUBG i Fortnite začínali nabírat na intenzitě, začínali být opravdu populární mezi lidma. Ne vždycky byly PUBG a Fortnite populární, byť se to nemůže jako, byť se to může zdát jako velké překvapení, tak skutečně ne vždycky tomu tak bylo. A tato hra se snažila využít tý chvilky, kdy ještě nebyly tak maximálně populární a dalo se v tom Battle Royale žánru prosadit. Jenže, to by to nesměl být Cliffy B, který je maximalista a neměl za sebou úplně úspěšný rok nebo možná víc let, protože po té, co odešel ze studia Epic, kde dělal Gears of War, a Jack Rabbit to třeba, tak se mu nepodařili Lawbreakers, který byla taková arénovitá cílečka, která vyšla zhruba v době, kdy byl velmi populární Overwatch. No a taky to, vlastně Cliffy B má tyhle ty zářezy dva a od té doby na jeho další hru čekáme, uvidíme, jestli se jí někdy dočkáme. Předposledním důvodem, a to není velmi pozitivní důvod, je nešťastná náhoda, i my v České republice máme jeden velmi nešťastný příběh, kdy jeden z vývojářů hry, kterou jmenovat nebudu, tak bohužel zemřel a nezálohoval si zdrojový kód a nikdo v tom zdrojovém kódu neuměl chodit. Takže kvůli tomu hra nebyla dokončená a bylo to velmi nešťastný. Ale ne úplně tak nešťastný bylo zrušení hry FES 2, který Phil Fish zrušil kvůli tomu, že fanoušci se na ní trošku sesypali na Twitteru a on byl, pokud jste viděli dokument Indie Game, ve kterém právě Phil Fish s prvním Fezem je, tak víte, že to není úplně osobnost, která by se cítila dobře pod tlakem a Fez 2 bohužel asi se ho už nikdy nedočkáme a nedočkám se ho právě proto, že Phil Fish byl znechucený reakcí fanoušků, byl znechucený tím, jak se k němu fanoušci chovají, tak si řekl, já na vás kašlu a budu si dělat věci po svým a vy mi do toho kecat nebudete. Což je obdivuhodný, ale může to být i důvod, proč nebyla zrušena hra. No a poslední důvod je, že to je levnější řešení, než tu hru vydat, což může znít zvláštně. Ale ve chvíli, kdy skutečně děláte na hře, utratíte na ní nějaký peníze a zjistíte, že abyste tu hru dodělali, a nejen dodělali, ale vydali, tak musíte investovat třeba ještě jednou tolik, tak je možná lepší dát ruce od toho a jít jednoduše pryč. Protože byť dneska není takový problém vydat hry třeba na Itch.io nebo na Steamu nějakým samovydáním, tak ne vždycky je to možný kvůli tomu, že víte, že by vás ta následná podpora té hry stála mnohem víc, než jste schopný ze své kapsy dát. A třeba je lepší to zahodit, vzít nějaký části té hry a dodělat nějakou menší věc, než jste původně měli rozplánovanou. A
Často se tohleto stává, že si autoři dají jednoduše jedna a jedna dohromady. A to je dobře, mimochodem, to je vlastně ten nejlepší možný důvod, proč rušit hru, kdy víte, že třeba neděláte na nejlepší hře na světě, nechcete si kvůli tomu brát půjčku, protože vám někdo řekl, že tohleto tam vylepšete a pak to bude třeba ještě jako super, ale teď to super není, tak je lepší nevyhazovat ty peníze, když si zatím úplně nestojíte. Samozřejmě, pokud si stojíte za nějakým projektem, který víte, že vás bude stát hodně, tak jako hodně síly. Thrill Kill byla hra, kterou si mimochodem taky můžete zahrát, byť nevyšla takovým velmi ojedinělým způsobem. Ta hra byla totiž dokončená. Jedná se o akční mlátičku, ve který hrajete za chovance z ústavu. A velmi... Velmi zvláštním způsobem se potýkáte s ostatníma chovancema, s ostatníma divnýma individuama. A ve chvíli, kdy ta hra byla vlastně před vydáním, tak za ní stála firma Virgin, vydavatelství Virgin. A Virgin zkrachoval a jeho asety převzalo EA. No a EA se podíval na Thrill Kill a řekl si, tohletou hrou si nenecháme kazit pověst, protože ta hra prostě nedosahuje v podstatě ničeho. Virgin byl velmi odvážný, taky na to dojel, ale EA tak odvážný nebyli a řekli si, ne, takhle ne. Takže Thrill Kill zaříznul. Upřímně řečeno, o moc jsme nepřišli, ta hra by dostávala tak pětky, šestky v těch recenzích, ale je to zajímavý ukaz, který si, jak jsem říkal, můžete zahrát taky, když budete prohledávat hodně dobře internet, tak tam Thrill Kill naleznete, dokonce v dodělané verzi, kdy skutečně ta hra byla těsně před tím, než by se vylisovaly CDčka a než by se ty CDčka dali do krabic, byla by na původní PlayStation. No a Thrill Kill si můžete vyzkoušet. To je konec mojí prezentace. Já vám děkuju za pozornost. Doufám, že jste si z toho něco odnesli. A takové jako takové doporučení, pokud právě vy děláte na nějaký hře a nejste si jistí třeba úplně jim osudem, a nebo prostě jenom chcete pak třeba, aby u vás někdo natočil dokument, třeba noclip, tak všechno si archivujte. Je to lepší nejen pro vás, protože se z toho pak můžete třeba poučit, ale i pro chvilky, jako je tohle, kdy si můžete o nich poslechnout v rámci nějaký přednášky. A taky samozřejmě ve chvíli, kdy ta hra se nedočká toho svého vydání, tak je dobrý se z toho poučit. A pokud se chcete poučit opravdu hodně, tak já vám můžu jen a jen doporučit Games That Weren't od Franka Gaskinga, což je knížka, ve které najdete spoustu, fakt spoustu, je to ohromná bichle, příběhů zrušených her, který se nikdy nedočkali světlo světa. A jsou tam jak hry z 80., 90., 0. i 10. let, když skutečně si tím prolítnete. Ještě jednou Games That Weren't, Frank Gasking se jmenuje ten autor. Takže pokud vás toto téma nějakým způsobem zaujalo, tak můžu jenom doporučit. To je všechno a já vám moc děkuji za pozornost. Užijte si Gamer Pie a užijte si zbytek roku. Mějte se hezky. Naschledanou.